V roce 2015 jsme s manželkou Marianou koupili areál automatických mlýnů. Koupili jsme je přímo od mlynářů, od společnosti Woodmills. A první dva roky jsme hledali ideální náplň pro celý areál. Poměrně brzo jsme zjistili, že původní mlýnice obsahuje dřevěné konstrukce, které požární normy neumožňují využít. A na základě konzultace s architekty s Josefem Pleskotem a panem Lábusem jsme přišli na vizi udělat v původní mlýnici sídlo galerie. Domluvili jsme se s Pardubickým krajem, který se rozhodl, že nebude galerie dělat na Pardubickém zámku, ale umístí ji v areálu automatických mlýnů v původní mlýnici. Pardubický kraj zachránil všechny původní konstrukce a vytvořil zde nové sídlo jejich galerie, která se teď jmenuje Gočárova. Jak jste se dostal do Pardubic? Do Pardubic jsem se dostal úplně náhodně. Mě na tu možnost koupit tohoto areálu upozornil rodinný přítel architekt Zdeněk Balík. Ten mi řekl, že se v Pardubicích prodává tento průmyslový areál a na základě konzultace s ním a obhlídce jsme se účastnili výběrový řízení, který jsme vyhráli na základě toho, že jsme mlynářům nabídli nejvyšší cenu. Areál automatických mlýnů se skládá z několika objektů. V tuto chvíli má za sebou první etapu rekonstrukce, která spočívala v záchraně původní Gočárovy stavby. Jedna stavba je hlavní mlýnice, v které se teď rovno nacházíme, v které sídlí Gočárova galerie. Druhý Gočárov objekt je obilné silo a vzniknul zde třetí objekt, a to je objekt města, kde je vzdělávací centrum a galerie Městská Gampa. Zmínil jste se o Pardubickém kraji. Jak vám pomáhá nebo jak pomohlo při realizaci a úpravě tohoto areálu? Tak Pardubický kraj investoval nemalé finanční prostředky na to, aby zachránil tu původní mlýnici. Zároveň byl vlastně i jedním z hybatelů té rekonstrukce celého areálu a v té době došlo k rozhodnutí, že zde budou sídlit v rámci té galerie. Jaké byly největší problémy při přestavbě a opravě? Možná to bude znít jako kliše, ale v rámci té přestavby ten areál neměl žádné zásadní problémy. My jsme zvolili takovou taktiku, že jsme přizvali jedny z nejlepších českých architektů, který se podílel na té přestavbě, a díky tomu došlo i ke shodě mezi architekty a Národně památkovým ústavem, a proto se veškeré ty vize jednoduše zrealizovaly. Samozřejmě ta rekonstrukce vždycky obsahuje prostě nějaké nepředvídatelné věci, ale nebyly žádný zásadní. Jaké máte plánované společenské akce pro rok 2024? Díky tomu, že jsme několik měsíců zaprvé otevřený, tak se učíme pracovat s veřejností a s tím areálem. V tuhletu chvíli máme za sebou úspěšné adventní trhy v roce 2023 a chceme v těchto společenských a kulturních akcích pokračovat dál. Máme takovou vizi, že se zde budou hrát prostě divadla, multifunkční sály v obilném silu a zároveň budeme dělat různé společenské akce v rámci té Piacety, což je to nově vzniklý náměstí automatické mlýny. Kdo vám tady zajišťuje ty komentované prohlídky? Naše nadace, automatické mlýny, což je nadace, kterou založili jsme my se ženou, se právě věnuje propagaci celého toho areálu a máme průvodce, který tady pořádají komentované prohlídky v rámci areálu a převážně jsou v tuto chvíli zaměření na architekturu a na vize přestavby celého areálu. Je nějaká perlička, kterou ještě nikdo neslyšel, co se tady událo třeba hrozně zajímavého? Bylo hrozně zajímavý se bavit s původními provozovateli toho areálu, jak ten areál fungoval a samozřejmě, jaký měl neduhy v rámci celého okolí. Ten areál byl velmi složitý potravinový provoz. Dělali se tady dvakrát do roka deratizace prostě kyanidem, aby zde vzniklo naprosto sterilní prostředí. A plno jako těch zajímavých věcí bylo z hlediska provozu, z hlediska jeho fungování, z hlediska toho, že tady vzniklo i plno úrazů v rámci prostě toho provozu, toho areálu. My jsme sami překvapení, jak ten areál vnímá veřejnost a zároveň jsme mile překvapení, jak ty lidi ten areál mají rádi. No a ještě neřekněte poslední. Konečná bude kdy? Jak to plánujete? Když jsem areál koupil, tak jsem myslel, že nastavím pravidla pro rekonstrukci toho areálu a budou to realizovat až moje děti.
Na základě spolupráce s městem a krajem se ta rekonstrukce poměrně hodně jako urychlila a já mám představu, že do 5 let dotvoříme velkou část areálu k tomu, aby z toho vznikla nová kompaktní čtvrť v centru Pardubic a potom ty další objekty, které jsou až směrem k pekárnám, tak ty vidíme, že budeme realizovat až do 10 let. V tuhletu chvíli se areál bude dostavovat. V tuhletu chvíli je postavená pouze první etapa a druhá etapa ten areál doplní o funkce pro širokou veřejnost, kde budou restaurace, kanceláře a bude součástí areálu i prostor na bydlení. Když jsme se domluvili s Pardubickým krajem, že on zachrání tu původní mlínici a vytvoří tam sídlo Gočárovy galerie, tak mě na základě toho oslovili dvě dámy, paní učitelky, které chtěli vytvořit objekt takový, aby děti nechodili na gympl. Že vytvoří vzdělávací centrum, kde se budou hledat talenty u dětí na základní škole. A já jsem tenkrát přišel za architektem Zdeňkem Balíkem, který mi celou dobu tady radí, jestli by nešlo někde v areálu umístit to vzdělávací centrum. A on tenkrát vymyslel to, že prostě do modelu dal prostě dvě ruliči toaleťáku a na ně položil cihlu a říkal, že vzdělávací centrum může stát tady v té severovýchodní části areálu. A tohle je právě to vzdělávací centrum, to je ten rezavej barák nahoře, kde jsou prostě 8 specializovaných učeben, prostě včetně sférického hřiště. Každý dům zrekonstruovaný v tom areálu v rámci první etapy obsahuje nějaký veřejný prostor. A i vlastně ten vzdělávací objekt, který je nahoře a dole pod tím je ta městská galerie, tak ten vytvořil ohromnou terasu a tady ten amfiteátr. A ten amfiteátr slouží k tomu, že když se tady budou dělat různý kulturní akce, tak lidi na tom amfiteátru sedí a tady se budou dělat různý představení. A součástí toho amfiteátru jsou i tady ty ocelové schody, které tady vidíte napravo. Aha. A ty, když má fungovat celý amfiteátr, se stáhnou dolů a vy vlastně na nich sedíte. A jenom když je galerie otevřená, tak to táhlo vytáhne prostě celý ty kortenový schody prostě nahoru a pod nima vstupujete prostě do té městské galerie a večer, když se ta galerie zavře, tak se zatáhnou dolů a vy na tom sedíte. Tady vlastně stupní podlaží do té městské galerie i do toho vzdělávacího centra. Ano, ano. Pan architekt Šépka, což je autor tohoto objektu, zatímco prostě autor té Gočárovy galerie je Petr Šetečka, tak ten součástí stupně podlaží má i tady ten model, což je schéma celého toho objektu. Vy tady vidíte i vlastně dispozice těch jednotlivých místností nebo těch jednotlivých pater a zároveň od toho nalevo vidíte i vzorky betonu, který se vlastně tady ladil pro celý ten areál, aby ten beton vlastně ladil tím původním cihlám. Součástí výukových programů je tady tato koule, já vždycky říkám, to je taková blbá sádrová koule. Ale díky tomu, že je prostě od NASA, tak umí úplně cokoliv vidět, co se děje na této planetě. Vy tady můžete se s ní různě pohybovat. Vám to dává čistě iluzi, že se to točí, ale samozřejmě se to netočí, že jo? To je prostě jenom výukový program. A vy na té kouli vidíte úplně všechno. Vidíte momentálně s nějakým zpožděním, jaká je teplota moří. Vidíte přesně od roku 1970, jak tajou ledovce a že pan prezident Klaus prostě neměl pravdu, že nedochází ke globálnímu oteplování. Prostě vidíte úplně všechno. Můžete vidět vlnu tsunami, jak zabíjí prostě jednotliví lidi, když vzniká zemětřesení u Japonska. Zároveň můžete vidět i všechny rybářské lodě na světě, kde jsou aktuálně se pohybují. Všechny nákladní lodě na světě, když teda Rusáci nevypnou GPS, když kradou obilí na Ukrajině. Můžete vidět, kdo se momentálně kouká kde na Facebook. Můžete vidět prostě, kde se rozsvící jakýkoliv město a tak. Tohle je vzdělávací centrum v areálu automatických mínů. A je to právě o tom, aby jsme hledali talenty u dětí na základních školách, aby se budou rozhodovat o budoucím povolání, tak aby nešli na gympl, ale šli třeba na nějakou techniku, kde se budou prostě vzdělávat. Chodí sem v tuhle chvíli dobrovolně.
chodil jsem na různý tábory prostě a takhle a rodiče to inicializovou nebo se to dělá přímo prostě pro základní školy sem chodí na vzdělávací programy. V tuhle chvíli pro Pardubice a Pardubický kraj od příštího roku už to půjde i pro Hradecký kraj a potom to bude pro celou republiku. Pane Smetana, kolik máte zaměstnanců? Ježíš, žádný. Žádný? Tak jak to děláte? Kdo to dělá? To najímáte? No, vždycky takhle. Tak samozřejmě mám kolegyně, prostě, který se mi starají o to silo, prostě vždycky na základě vždycky nějakých jakoby, dohody nebo něčeho. A z hlediska toho stavebnictví, tak se vždycky poptávají jednotlivé firmy a to. Tak konkrétně to silo a veřejné prostranství a tohle, tak to nám dělalo Hradecký stako? Obilné silo. Původní sklad obilí, který se vlastně změnil na kulturní společenský centrum. My jsme součástí rekonstrukce zpřístupnili ty původní obilné násypky, kam se teď půjdeme podívat. Vytvořili jsme v pátém patře multifunkční sál a udělali jsme velikánskou vyhlídkovou terasu na střeše toho. Obilné násypky. Sklad obilí. Každá násypka byla na 10 vagónů obilí. Thank you.